Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám výjimečně na kanále Jacob.cz. Na začátek bych se chtěl poděkovat všem novým i stávajícím odběratelům za lajky, komentáře, veškerou zpětnou vazbu, moc si toho vážím, moc děkuju, jste úžasný. A dneska tady máme finále Třinec Pardubice. Dal jsem si to do playoff, jakoby aby to byl prostě jediný tenhle, nebo sedm, nejlepší z těch sedmi. Uděláme si tu sérii takovouhle, nevím, jestli videa budou vycházet stejně, jak budou hrát týmy, ale dneska to tak vychází, takže dneska si to dáme tady v NHL 24. Přemýšlel jsem dlouho, za koho první budu hrát. Budem to střídat, uvidíme. Dneska dáme Pardubky, příště dáme Třinec. Ať se nehádáme, nebo někdo nehádá, za koho mám hrát. Budu to střídat a uvidíme, jak to půjde. Jinak pokud se video teda bude líbit, nezapomeňte házet lajky, komentáře a odběry samozřejmě. Tak jo, vítám vás v Pardubicích, první zápas, semifinál, playoff, Tipsport Extraligy je tady. Vidíme, jak se nám bude dařit. Dneska Pardubky. Jo, teď první nějaký zaváhání před brankou. Ale vidíme. Pardubice jsou po skoro dvou týdenní pauze odpočatý. Ale máme tu první trest, sekání. Takže... Takže hrajeme oslabení, Třinec teda na koni, ale nevadí. Uvidíme, jak to všechno dneska dopadne. Jak říkám, je to jenom video, nefandím ani jednomu týmu, takže asi tak. Ale přeju to, nefandím ani jednomu týmu, to je jasný, ale přeju to, teď se tady vymotám, přeju to Pardubkám. Teď se možná naštval spoustu lidí, ale říkám, je to jenom hra tady a v realitě. Bravo, tě prostě fandím Pardubkám. Třinec vyhrál titul minulý rok nebo kdy, tak jsou na řadě ostatní týmy. Takže... No tak. Je to docela boj tady. Zohorna úplně vyšťavený, koukám. Pěkný. Musí jít odpočinout, chlape. A je tam. Yes. Asistence Zohorna. Go. Čerešňák. Nevím, jestli jsou ty soupisky aktuální, tak jak jsou ty hráči v týmech teďkon. Tady v NHL je prostě soupiska z, já nevím, z 22. března nebo z 25. dubna, března, teď jen, to je jedno, takže někdo tam asi může chybět, někdo tam zase přebývá, netuším, ale aspoň, že tam jsou ty hráči, který eventuálně mají bejt. Hoho, Tomáš Hýka, hezky. 2-0. Super. Pěkný, tak ten byl jako. No, super. Tak. Možný lék, pozor. Oh.
trošku zmatky tady před tou bránou, ale škoda. Tak, proč to pustil? Dobře, ke všemu budeme mít výhodu. Pojďte využít, chlapci. Dobře. Hezky. 3-0 dáme, pánové. Dobře, vála. Pěkný horní růžek. Co? Super. Vzor. Dobré. Out. Auto a rána Amazonev připraven. Super. No, na vhazování David Musil. Dohráno. Jinak brankář za Kladno vyjde v sobotu. Jak jsem avizoval. Teď tady dělám blbosti, ale to je jedno. Budu vycházet po každý sobotu. Teda. Takže se máte na co těšit určitě. A do toho teda budu vycházet tady zápasy z playoff, pokud to budu stíhat. A uvidíme, jak dlouho se bude hrát. Ale určitě... Určitě pokud to půjde, vydám video. No. Takže vyhraný bulej. Marko Daňo. Teď k němu Dvořák. Sky. Hálník. Stelen. Kurovský. Se páni odstavil. Hezky. Tomáš Hika po druhé, myslím, dneska. Tak ne. Nějaký pocit, že to byl druhý dnešní gol Tomáše Hiky, jo. OK, Zohorna, navazování. Zohorna úspěšnější. Kousal. Trošku prostoru. Oh. Ještě bude střela. Oh. Ještě se to tam ale před tou bránou. Ale každopádně, dámy a pánové, po první třetině to vypadá dobře. 14-0. 14-7 na střely. 14-0. 4-0. 14-7 na střely, hazování 4-5. Já si myslím, že není proč zdržovat. A jdeme do druhé, finálové. Třetiny mezi Pardubicema a
Hostincem. Dobře, dobře, Hika, Tomáš Hika postupuje, zkusí vystřelit, tak se to připraven. A proběhlo nám střídání v bránách u Třince, protože v bráně Kacetlo nebyl. Je tam Mazanec, takže po první třetině se vyměnili brankaři. Já už se nedivím. A zakázané uvolnění domácích. Nevadí. Sedlák navazování. Sedlák neúspěšný. Ale Kotoučové vybojovali. Nebude to. Páník. Páník. Hladce Konůš. Štěkat se tu připravem. Jo. Tomáš Zohorna. Úspěšnější? Ski. Nedomlel. Daňo, Kurovský, Krešňák. Krešňák až teď. Musil. No, on to zvednu někam dopryč. Co tam dělá? Trošku levitoval v té bráně, ale OK. Tomáš Zohorna po druhé navazování. Opět úspěšný. Teď se to tam zase mlelo při tou bránou. Košťálek. Udáček. To je sám. Udáček. Odzbrojen. Zohorna. Radil. Šikovná přihrávka. Tak to máš Zohorna. Nějak offside. To nebyl, ne. Dobře. Nemusel. Neúspěšný navazování. Pozor. A brána. A 4-1. Asistence nedomlel. Super. Třinec snižuje. Teď nevyhrané boli. Pozor, brána znovu. Tak. Teď to bylo o flup. Pavlovič. Tak se tu připraven. Tak, Adamu se o navazování. Neúspěšný. Kouka se to připraven. Košťálek trest, jo, na hákování. Dobře. Tak jo. Další třinecká přesilovka. Vyhrané buly. Sedlák. Sedlák prodloužil akorát. Pozor na to tam. Může se tam nabíjet. Sice nemáme přesilovku my, ale je tam. Sedlák. Super.
oslabený gólík. Dobrý. Lukáš Sedlák, rád by jsem ho viděl na mistrovství světa, protože je produktivní. Celou sezonu hrál, jinak. Líbilo se mi, jak hrál, takže by se mu chtěl prostě na mistrovství světa. Tady, v O2 aréně, Tomáše Zahornu taky. A pak samozřejmě kluky ze Zámoří, no ale... Ale, to můžete rádo vědět do komentářů, koho vy byste chtěli na mistrovství světa. Jestli někoho uvidíme, nebo neuvidíme, jestli půjdete na mistrovství vožení lék 2, no, 5-2. Daniel Važenílek, taky by jsem ho rád viděl na mistrovství světa, taky teďkom předváděl docela dobrý, ty nedává góly tolik, ale hraje dobře, takže tak, jinak ještě můžete dát do komentářů vědět, zda půjdete na mistrovství světa. Andrej nestrašil, 5-3, dáme pánové, tady se aspoň ukazuje to, co jsem říkal. Třinec je brutál. Já už to vidím, jak to bude na prodloužení. A tohle video bude mít 5,5 hodiny. Protože to fakt jako asi nebudeme chtít. Hezky, Horna, naše klasické postavení, pojď ho tam dát, kuda. No, bacha, vožený lék, a může to být, dobrý, tak není, super, a my máme tady prázdno, oni střídavý, pojďte to využít, kluci, kuda. Tak teď jsme střídali my. A tady chyba, Marko Daniel se řítí sám na bránu, kličko, je to 4-5. OK, Marko Daniel. Kámo. Už není prda. Tady se ukazuje i to, co bylo přesně se Spartou. Sice ne první zápasy, ale každopádně to tak bylo i potom. No dobrý, tak tohle mi moc nevyšlo, ale OK. Tady už asi toho moc nevytvoříme. Přesně tak. No, v druhé třetině jsme dostali bídu docela. Takže 4 góly. Super. Ještě do Vogo ho dáme, pane. Teď se ukáže, kdo je lepší. Ale říkal jsem hned, že tohle bude boj. A je tomu tak, protože to stojí za to, je to aspoň zajímavý. To prostě hra. Proč tak brzo dopředu? Sakra. Ale nevadí. Uživní lék. Aha, super. Nikdo. Ne. Ty jsou se všude, ty. Z toho Třince, kluci. Tak, tohle bude krutý, ta poslední třetina. Pojď, to Horna.
No, ty vole, do prázdný brány, on se tam netrefí, proč jsem... Tak to jo. To mě bude mrzet. Já vím, ale... Stává se. Okay. Někde někdo? Škoda. Ale teď jako nejde tlačíme eventuálně, že by tam eventuálně mohlo něco propadnout. Dobře, tak už jsme dotlačili. Tak ne. Na jednoho, pojď mi. Houka, co tlo připraven. 5, 4, 9 minut do konce. Třetiny prvního playoff mezi Pardubicema a Třincem. Pokud se video líbí, dámy a pánové, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr. Ať vám neutočí další finálové utkání mezi Pardubkama a Třincem. Kde tady stále bojujeme a stále jsme mávem nahraný. Ale dobrý, nic neděje. Ještě všechno pokračuje. Tak jak má, teď teda už ne a teď jsme nahraný, dámy a pánové. Teď jsme nahraný, tak ještě ne, takže dobrý. Ale nedomlal, dobrý, hop. Super. Tak se tlo připraven, střel v zápase 30-30, tam teda jako 30 mojich. 5 minut do konce. Stále vedeme o jeden gol. Je to trošku... Trošku uspíší ten čas. Pořádný nervy teda. Dobrý. Na branku. Jdem na to. 3 minutky do konce. Tam jsem měl být já. A dobrý, vedeme prostě o ten jeden gol. Pokud to udržíme, tak si myslím, že to bude OK. Pokud ne, tak to bude zajímavost. A KC tu zase připravuje. Dvě minutky do konce. Au. Tam ho. To se jdu. Škoda. Hlavně ne srovnat. Uf. Pojď. Prázdná brána, je tam Háník. Tak jo, dáme, pánové. 6-4. První zápas teda boj. Doufám, že to nebude takhle bez skutečnosti. A... A to už je z dnešního videa mimořádného úplně všechno, dámy a pánové. Ještě trest možná. Ne? Ne, ale zase prázdná brána. 3 vteřiny, to už nemá cenu. Takže já se s váma loučím, dámy a pánové. Pokud se video líbilo, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr. A my se vidíme u dalších videí na mém kanále. Tady nějaký staty, docela zajímavý, takže tak, takže zatím, čau.